matematika je velmi přesná, jako nedá se to, jak se říká, okecat. Co to asi jako trénink, jako když se člověk učí hrát na hudební nástroj, tak podobně se dá trénovat i matematika. A matematika se mi líbí, že je velmi přesná. A když se v té matematice něco dokáže, tak už to platí navždycky za jakékoliv počasí, za jakéhokoliv režimu a podobně. Na rozdíl od ostatních oborů, kde třeba nové pozorování může totálně převrátit dosavadní teorie. Ale v matematice to, co už se jednou dokáže, tak už platí vždycky. To se mi ani vždycky líbilo.